Velení, velení, tady zmije. Nacházíme se na souřadnici 48N17E. Zpozorovali jsme nepřítele, je ozbrojen. Vzdálenost asi 220 metrů. Přepínám. Zmije, tady velení. Rozumíme vaší zprávě. Zneškodněte nepřítele. Přepínám. Velení, tady zmije. Cíle zneškodněn. Přepínám. Zmije, tady velení, rozumíme vaší zprávy, končíme. Zmije, rozumím, konec. Doufám, že jsi na dnešek našel nějaké dobré místo na utáboření. Jasně, že našel. Je to sice daleko, ale pokud to stihneme do setmění, tak to zvládneme. Já nevíš o ničem bližším. Jo, vím, ale není to tak bezpečné jako tam. Všude máš nějaké riziko nebezpečí. Pojďme tam, kde je to blíž. Tak dobrá. Tak jsme tady. Kurva, tady chceš bejt? To je v prdeli, pěkně v prdeli. To musel vás sledovat. Na co se to díváš? Plánuju trasu na zítřek. Co to tu má? Nech to, počkej. Kdo je to? To je moje přítelkyně. Jo, pěkná. Na, nechtěl jsem tě rozhodit. No, to je dobrý. Chybí mi. Doufám, že se na ní brzo vrátím. Jak se jmenuje? Markéta. Pěkná jméno.
kdybych se náhodou nevrátil. Tak dej prosím ti tohle. Cože? Děláš si prdel? Tohle už neříkej. Teď ti něco řeknu. Vrátíme se domů a nic se nám nestane, rozumíš? Teď si běž lehnout a si dodat první hlídku. Dobře. Až budeš se chtít prostřídat, tak mě. Kde se sem kudle dostali? Co? Budeš mluvit? Jak se sem dostali, kurva? Jak se jmenuješ? Odkud jste? Pořádně budej! Budeš ještě mluvit, kurva? Nebudeš? Dej mu ještě. Tak ty nebudeš mluvit teda, jo? Nestačilo ti to? Nechte ho vy, kurvy! Zabiju vás! Všechny vás zabiju! Drž piču! Budeš už mluvit? Co? Ještě pojď. Kurva, mluv!
Drahá Markéto, rád bych myslel na něco jiného, než na to, jak se mi po tobě stýská. Ale nejde to. Chci, abys si věděla, ať už se stane cokoliv, přeju ti jen to nejlepší. A pokud se stane zázrak a já se vrátím, snad na mě budeš čekat. S láskou, Matěj.